Slavko se počkal. Byl poprvní trojstupní protokole nehrání na osvojení a výhry. Lan asi nehraje každý snaží, jenom prostě... Tak, náhradníci a podporuji, můžete koukat samozřejmě na partie, ale v žádném případě nesmíte do partie mluvit. Jakmile budete mluvit po kolegovi do partie, tak prohráváte. Tady nám nesedí hráč. To je správně. Takže ještě jednou, nikdo cizí nemluví hráčům do partie. I kdyby jejich králové už na šachovní věci vůbec nebyli, a kdyby se tam děli ještě nějaké zmatky, můžete jedině zavolat rozhodčího. A při partii se nemluví, můžete pouze nabídnout třeba remízu nebo se vzdát. Můžete zvednout ruku, přivolat rozhodčího na nemožný tah, ale jinak při partii se nemluví. Všichni sedíme, všichni máte spoluhráče, zkontrolujte si prosím figurky, že bílá dáma je na bílém poličku, černá dáma na černém poličku, zkontrolujte prosím hodiny a neříkal jsem, jak se spouští hodiny, doufám, že to všichni víte. Prostředním tlačítkem se budou spouštět hodiny, teďka mají pauzu, teďka stojí, neodpočítávají čas a právě až vám takhle řeknu, tak černý spustí bílému hodiny a to bude za maličkou chviličku, tak první kolo začíná, podejte si prosím ruce, černý spustí bílému hodiny a přeji pěknou hru.